tady. Běž, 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 běž. To není, to jsou... To jsou jenom zdechy. Kolega je bývalý záchranář. Buď... Tak pojď, ruce. Odstupte od pacienta. Odstup. Výboj doporučen. Počkej. Odstupte od pacienta, stiskněte tlačítko. Výboj! Začněte resuscitovat. Jo, jo. Máme roz, takže máme 60 na 100, takže máme roz a uděláme tu 12, jak nastupujeme a půjdeme na to, půjdeme na to, jo.